Ahoj, rád bych vám ukázal mou výrobu boilie polévky. Je to taková věc, která nám dopomůže k záběru, když ryby zrovna nejsou aktivní. Řekl bych, že je to použitelné celoročně, hlavně v jarních a zimních měsících, protože tu rybu dovedeme na to krmné místo přilákat. Musíme počítat s tím, že pokud tu polévku použijeme v letních měsících nebo na podzim, kdy ta ryba už je aktivní, tak na to místo nalákáme jakoukoliv rybu, malou, velkou, tak pak to musíme přizpůsobit tu nástrahu velikosti té cílené ryby, kterou chceme chytat. Ukážu vám, z čeho se boilie polévka skládá, nebo z čeho ji já vyrábím. Vždycky důležitá věc, voda musí být z jezera, z kterého chytáme. To je úplný základ, nemůže to být nějaká kohoutková, natočená z domu, z barelu. Prostě z té vody, kde chytáme. Potom použijeme masové a rybí moučky, já už to mám připravené v takovém balení, aby jsme docílili atraktivnosti. Všechno tam dáváme tak nějak přiměřeně a finální podobu doladíme, nebo tu hustotu doladíme. Druhá složka, kterou tam dávám, je Method Mix. Method Mix medová kukuřice a většinou volím takový druh, ve kterém jsou i splývavé složky. Důležité, aby ta kapří polévka ode dna splývala směrem nahoru až po vodní hladinu a přilákala tak rybu, pokud je ve sloupci, tak ji nalákala ke dnu, kde máme nástrahu, nebo při použití zigrigu, aby to bylo prostě v celém vodním sloupci, ta pachová stopa. Další dobrý pomocník při výrobě boilie polévky je anglická vločka, která nám zajistí 100% to, že ta návnada se nám objeví úplně u vodní hladiny. A je to plovoucí složka. Vždycky je důležité v té polévce mít nějakou hrubší návnadu. Dáme tam trošku tady těch betainových pelet. A klidně se to pak může doplnit o půlky boilisu nebo celé boilisy, aby ta ryba, když je na tom místě, se tam začne motat, vyhledávat tu návnadu nebo tu pachovou stopu, tak aby tam našla nějaké to boilies a pak po případě hlavně tu naši nástrahu. Tak, konzistence je tak nějak akorát, pokud máme možnost použít člun, může být řidčí, pokud ne, tak je to taková hustší kaše, aby nám to nevyletělo z té rakety. Další důležitá věc je, aby tam byla tekutá složka, která nám bude vydávat i ten pachový signál pro ty ryby. Já používám betainovou zálivku do krmení. Výběr při chutě čistě na vás. Já v těchto jarních měsících použiji švestku. Opět přiměřeně.
Než to promícháme, dodám ještě CSL likvid, který nám umocní tu pachovou stopu a ten potravní signál pro ty ryby. Celé to dobře promícháme. A boilie polévka je připravena k aplikaci. Největší výhodou této návnady, té boilie polévky, je to, že na tom krmném místě tu rybu docela rychle naláká, ale ryba se v žádném případě nezasytí. Jo, což je super, že můžeme cíleně chytat spoustu ryb, aniž by jsme skrmili desítky kilo návnad. Půjdeme se podívat, jak tato polévka pracuje přímo ve vodě. Použití boilie polévky v praxi. Jo, vidíme, jak na dně se zobrazí, jak na dně se ukáže ten oblak, ten zákal, a ta splývavá složka vystoupá k hladině. As the snow is falling down, I remember the time when you almost beat me down. With your lies and twisted gaze, there was nothing but your blame. It didn't need to be that way. All the lies you told me, hatred spewed like venom.